Tak, tady je kontrolér na Satmox rotátor. Nakonec jsem se rozhodl, že to neudělám se stejnosměrnými motorky, ale že tam dám krokové motory. Takže tady je vlastně Arduino Nano, v originále mají Arduino Mini Pro, na Nano to běží úplně spolehlivě taky. Tady jsou nějaký drivey na krokové motory, který jsem vykuchal z elektroniky pro 3D tiskárnu. Už hodně starý elektroniky, kterou už nepoužívám, tu 3D tiskárnu. To samé tyhle ty motory krokový, ty jsou vlastně taky z té tiskárny. Mají trošku nižší moment, než je předepsaný, ale myslím, že to nebude vadit. A tadyhle je to celý propojený vlastně s Raspberrym, na kterým běží jakoby hamnibácká knihovna. Ta knihovna se jmenuje ROT CTLD a je nakonfigurovaná pro EasyCom 3 rotátor, který vlastně ten kontroler vytváří. Momentálně to ovládám programem, který se jmenuje PST rotátor a takhle to vypadá, když to běží. Takže elevaci nastavím na 90 stupňů, dám záběr na motor. Tak teď vidíte, jak se roztočil motor na elevaci a teďka dám azimut, aby se mi roztočil. Tak, dám třeba ještě tady takhle, to roztočí azimut. Samozřejmě ty směry, že nejsou podstatný, tam se to dá přehodit přehozením dvou drátů na tom krokovém motorku. Tak, elevace dojela. No, ty motory už mají taky něco za sebou, chtělo by je to asi trošku máznout. Tenhle ten systém je zajímavý v tom, že nepotřebuje snímání polohy, že se to vlastně nakalibruje na jeden koncový bod, pak už to vlastně počítá kroky, takže akorát je potřeba nastavit správně ten program, který přijde do toho Arduina. Tak počkáme, až se to dotočí. Já to zastavím možná dřív. Stopnu to někde. Jo, tak teď se to zastavilo. No, takže takhle to funguje.